První lezecké kroky udělali na našich horách. Jejich výstupy se zapsaly do světové historie. Dnes jsou inspirací pro každého, kdo miluje hory. Prošli jsme kouzelné kouty Česka a díky příběhům vynikajících českých lezců i nejkrásnější hory světa. Nezáleží na tom, jestli přepisujete dějiny, nebo si dáte jenom krátkou vycházku nádhernou českou krajinou. Nemusí svítit slunce, abyste si plnili své sny. Tak vyrážíme. S legendami přes hory od března na ČT Sport.